Že jsem včera řekl, že budete doplácet jenom to, co jsem jakoby jste si zaplatili navíc. Řekl jsem to dobře, ale musím tomu doplnit, že ještě budete doplácet 150 korun jakoby za ten začátek. Jo, protože zapůjčení, respektive 170, ještě oblečení. Jo, prostě startovně je totiž 340 korun, děleno dvěma je 170, říkám to správně. Jo, abych pak uplacení se nedivili. Jo? A v tom startovalo mě 150 kuliček ještě. Ano, ano, to bylo hned na začátku. Jo. Tak to si můžu.